přes zahradu. Říkám to správně? No, vlaštěvička. Vlaštěvička Švitoří. Tak zpívej, co je ti, jak si blízké, jo? Oni se chytnou. Zlom vás. Vlaštovička Švitoří, černé, bílé má peří, časně z rána štěbetává, časně z rána štěbetává. Chlapce svolává, vstávej chlapče odmilý, svítá už je ten bílý, paní máma pobroukává, paní máma pobroukává, koně žechtají. Dajte mu trutnému muzikáři marš, aby měl Martínek.